se mála kopaná a proto trénujem od rána do rána. V sobotu na zápas, on sebe vědomí. Ty, co s nima hrajem, jsou strašně pitomí. U brány stojí kluci, kde pak máš Pepu? Moc na mě nedržkuj a vyndej i z overku. Číslo si nalepím, nejsou mi boty. Doufám, že nebudem dneska za kokoty. Trochu se rozkopat, už přišel protihráč. Čum na ty šmatláky, dneska to bude mač. A první písknutí, prvně je odťuknout. Nejsou tak špatný, tak koukej se taky trochu hnout. No tak tam naletím, a jsem ta černá vrána. To byla nahrávka, kurva čum, kde je brána. Obrana, vracej se, 16 hlídej. Dva jsme už dostali, tak sakra každý. Dobře. Saďo! Podívej, co to je! Skvělý, drž ho! Cirka, můžeš se zpátky! Dobře! Dobře! No, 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 Nevím, co to je.
bude. A je, je. Posílat je na plán. Musíš! Ruka! No! Go! Dobře, ještě 10krát, tady tu line, ještě 10krát. My tě tady chceme, Vicky. Pojď, Jarin, pojď! Dobře. Super. Pojď! Ještě! Ještě! Ten to dělá pořád. Tady bečí, vole. To je karta. Hezky. Zabadaj. No nahrál dobře, ale mohl zdat, vole. Dál jedný, jo. Já vím, ještě jedný. Proč tam Tomáš stojí, vole? Teď mává, vole. Ty vole. Vole, hoši, hejte, ale kurva. Ještě není konec, hrajen. Dvě minuty, to je jedna. Náš, dívej, pojď! Pepovi to pošli do leva. Je vidět, že patříme tady do aktuálního, takže to je vůbec ale to bylo. Tady, pojď! Yeah!